Dámy a pánové, závisláci, nacházíme se momentálně ve velice svízelné situaci, kde na nás útočí velkokatajci a zároveň i ogrové, který jsem měl pocit, že prostě se sem nějak nedostanou a že budou mít úplně jiný problémy, než řešit nás. Nicméně se ukázalo, že teda jako nás prostě chtějí, takže si pro nás došli. Což není úplně skvělá situace. Protože my tam teďkom budeme muset jít a budeme muset ty problémy vyřešit. Na druhou stranu zbavili jsme se jednoho otravného hmyzu, což byl anarchista, chaosácký, který jsem měl za to, že nám prostě bude pomáhat, což se očividně nestalo. No, na druhou stranu, my teď momentálně jako se stejně nějak moc pohybovat nemůžeme. Takže, a hlavně verbujeme tady ty další trpaslíky. Takže my jedeme prostě do dalšího kola a jako je super, že tady můžeme něco postavit, ale jelikož nemáme suroviny, tak postavíme pěkný prd. A já jsem jediný přemýšlel, že prostě zruším jednu z těchto budov, abych vyrobil něco, co by nám generovalo nějaký suroviny. A postavil něco tady. Přemýšlel jsem, že budu muset udělat to, že tady dám trpaslíky, který potom když tak zruším, já nevím. Popravdě já teď jsem hrozně zmatený, že nevím, co dělat dřív. Dáme radši další kolo, kde přijdeme o další město. Takže co se dá dělat, no? Musíme se nějak schopit. No. Napadení našeho města bylo úplně jasný, že k tomu dojde. Nicméně já jsem tam stavil budovu a mohl jsem... Já jsem idiot, mohl jsem tu budovu zrušit. Na což jsem samozřejmě zapomněl. Nepřítel byl zabit v bitvě, počkej. Fakt? My jsme tou armádou byli schopni něco zabít? Nicméně oni to město zbořili, což jako dává smysl. To dává velký smysl. Nicméně my... Okej, ogrové odešli. Oni nejdou po voliéře. Dobře, to mi jako celkem pomáhá. Nicméně, ve výzbroji jdeme do mínusu. Okej, dobře, jdeme do plusu v surovinách. Kvůli tomu, že jsme přišli o tohle město. Asi. Dobře, no. Každopádně stejně tady pořád nemůžeme nic stavit, protože suroviny prostě nemáme. Což je teda velká špatná. Na druhou stranu, my můžeme konečně se Zatanem vylítnout a začít ty problémy řešit. A já furt přemýšlím, co s touhle provincií. Já prostě budu muset tohle zrušit a postavit to v hlavním městě. Ať se mi to líbí nebo ne. Potom ze surovin, který nám vyplynou... No, musíme tady postavit samozřejmě něco, co nám bude generovat suroviny. No a pak to postavit i tady, no. Ne, počkej, my tady máme jenom příjem. My tady nemáme možnost získávání surovin. Takže suroviny my získáváme pouze z továrny, jo. No, tě prkna. Každopádně vím, že zemlé si katajci se taky stáhnou a nechají nás žít. Což asi pravděpodobně udělají, protože jejich armáda není moc velká. No a... Korndok. Co mají pořád s těma korndokama? Každopádně my se tady vylepšíme teda pěší jednotky. Měli by nám přijít nějaký peníze. Měly by nám přijít nějaký peníze momentálně z tý, z konvoje, ale my asi se vydáme prostě na... My se prostě vydáme na další cestu, no. Zatanská věž, tvůj soupeř zabral křeslo v Zatanské věži. No, to je sice moc pěkný, ale my stejně momentálně nemáme nic, čím bychom mohli něco zabrat, takže... Nám je to k prdu. Každopádně je to nemilý, že to zabrali, nicméně my tady musíme... Jenomže my nemáme absolutně žádný...
Počkej, my tady nemůžeme postavit nic, co nám bude generovat suroviny. Suroviny můžeme generovat v předsunutý základně, jo. Tak, Saru, Ankur. Jo, a proto my jsme s těma surovinama tak v prdeli, protože my vlastně máme tady, my jsme měli tady předsunutou základnu. A tady jsme měli předsunutou základnu. Můžu tohle nějak změnit? Předsunuté základy umožňují získávání surovin. No jasně, no. Do prkínka dubovýho. No nic, no. Tak my si prostě jdeme i pro tuhletu. Uděláme z toho předsunutou základnu a musíme jí vyřešit ty ogry. Afrinku movím. Tady katajci zase něco verbujou, darebáci. Nicméně o našeho kouzelníka jsme jednoho přišli, vlastně v té bitvě s těma katajcema. Tak, a my jsme v tom výzkumu chtěli, že ho získat body odanosti, získat body odanosti. To je kdo? Jo. To je náš kouzelník, ohnivák. A my jsme mu chtěli dát to bombardování, že jo? My jsme mu chtěli dát to bombardování, anebo mu zvedneme tohle. Střelivo plus 10. Snížení doby nabíjení. OK, dáme mu snížení doby nabíjení. No a jedeme zase dál. OK, zase něco zabrali, krucinál. Himmler, go, do nevetr. Nicméně tohle už by mělo být přestavěný, jo. Stojí to teda 4 litry, ale budíš. Nicméně tady my furt nic stavět nemůžeme, protože my nemáme absolutně žádný příjem surovin. My jsme prostě na tom tak blbě s těma surovinama, až je to teda jako odporný. A bez těch surovin... Počkej, co jsem to tam, ty vole, co na to omylem kliknul. Nicméně já přemýšlím, jestli nechci tohle. Ne, tyhle ty bejkaře už máme. A nebo si prostě počkáme na tu suroviny a budeme dělat tohle, no. Suroviny spotřebované budovami za kolo, minus 5%, to by se nám určitě hodilo. No prostě my tam nic stavět momentálně nemůžeme, no, ačkoliv bychom rádi. Každopádně to město zaberou tyhle ty jednotky. A Zatan prostě jede. No, jenomže oni nás potom, ale tyhle ty katajci zase převálcujou, že jo. Ne, tohle armáda prostě není úplně jako nejskvělejší. Přemýšlím, jestli jen já nejdřív, tyva, nezničím tuhle bránu. Jenomže v té bráně, ty vole, je jednotek. Oh, bože. I serve only the dragons. Marink is ulhasut. Si nejsem jistý, jestli s touhle armádou budu schopný, ty vole, zničit tohle. Tam je toho fakt kotel. Že já si nemůžu dovolit navrbovat nový jednotky nebo další jednotky. My tady máme ale jako možnost navrbovat tohle, ale my na to nemáme prachy. Že to stojí 300 za kolo a 250 za kolo, to je, ty vole, to je moc. Praž Arbu. Ty brďono, tohle to jako, to je dilema. Chasut Zibartu! Ok, já je zkusím oblehnout a uvidíme, co to udělá. Já je tady prostě nechci. To nedám ani, kdybych se posral. To nedám ani, kdybych se z toho zvencnul.
Dale Craig. Jenomže já tady toho Zatana nemůžu nechat, aby to tady hlídal. Já bych vždycky na tyhle ty věci potřeboval prostě minimálně dvě armády, jinak jsem prostě v hajzlu. Jo, to mi říká, že tady něco zabrali, nicméně... My nemáme, že jo, my nemáme body. Jo, teď jsem tam teď byl, co mi to tady ukazuje jako krucinál, proč mi to furt svítí? Počet dostupných křesel, no to je jako super, no, ale já teď žádný křesla tam nechci. Což znamená, že my jedeme do dalšího kola. Kainův meč získán, což nás momentálně tady jako vůbec nezajímá, protože to se odehrává všechno tak strašně daleko, že je nám to vlastně v podstatě úplně ukradený. A najednou máme zase... Okej. Dobře, já teda jako už nebudu polemizovat nad tím, co se tady vlastně děje. My hlavně jdeme zabrat tohle město. A potřebujeme předsunutou základnu. Jo. Chceme založit základnu, nicméně bylo by fajn, kdybychom mohli naverbovat nějaký... Jenomže to je prostě... To je sice fajn, že můžeme naverbovat tyhle jednotky. Ale my to neužívíme, že jo? Možná po určitou dobu by se to dalo uživit. Jenomže to je dvě kola, že jo? Takže já přemýšlím, že tady naverbuju ty jednotky. Pak se tady tak nějak vypořádám s tímhletím problémem, co tady máme s těma velkokatajcema. A pak se teprve vydám na ty ogry, protože oni očividně teď už momentálně jako nic nedělají. A někam zmizeli a já tady jako nevidím vůbec kam, že jo, protože tam je samozřejmě mlha. A jak se nám zlepšujou, nezlepšujou. Pořád se nám zhoršujou. Každopádně líbí se jim, že bojujeme proti těm, no, tak to je jako fajn, zatím proti nima moc nebojujem. Zatím od nich dostáváme akorát na prdel. A jestli zvedneme obranu... A budeme doufat, že momentálně Katajci nezautočí, ačkoliv mají armádu plnou, ale jako té armády bych se tolik nebal. Já se bojím toho, že když půjdeme na to město, tak tam prostě dostaneme na prdel. Nicméně já pochybuju o tom, že on vyleze teď, když tady jsou tyhle dvě armády. Dost o tom pochybuju. No, každopádně nám to furt ukazuje, že můžeme něco stavět tady, ale nemůžeme, protože nemáme matroš. Tak, máme ale konvoj, ale vůbec nevím, jestli my jsme schopní ten konvoj někam poslat. My by se potřebovali, jo. My ho pošleme asi sen. Získáme prostě nějaký suroviny, no. Jenomže my nemůžeme, protože my nemáme 5 kilo. My nemáme prašule. Takže pošleme prd. A ne konvoj. No, no, co se dá dělat? A máme zase celou provincii, tak tady dáme... Potřebuju tam zvýšit vládnutí, asi jo, ty vole. Líbilo by se mi samozřejmě zvýšit výzbroj a příjmy z rafinerii, ale na to prostě nemám momentálně. Nemůžu si to dovolit. Jo, a tady prostě... Nemáme to, že jo, tam je jedno dostupné křeslo a furt nám ho to bude ukazovat. Což nás momentálně tady jako vůbec nezajímá, no, což znamená, že my jedeme zase odum dál. Nicméně, mírová smlouva, po tom, co jsi mi zabral město. Dobře, uzavřel bych s tebou mír, kdyby jsi mi nezabral město. Takhle na tebe zvysoka seru. Oni vždycky chtějí uzavřít mír,
Když se jim to hodí do krámu, ale ne, když se to hodí zrovna mě do krámu. To znamená, že... Já se fakt bojím toho, že jakmile odsaď odejdu, tak on tohle město napadne znova. A já bych přece jenom jako chtěl... Já bych jako chtěl, kdybych si mohl vzít... Sabarartun! Wankara zibartu! Hele, víš co, já to udělám takhle. Já to udělám následovně. Já mu tam nahážu jednotky, který by mohl potřebovat. A půjdu něco dokoupit. Prostě z něj momentálně udělám vojevůdce. Ok, to je moc, jo. Tak. Udělám z něj vojevůdce a se Zatanem půjdu... Se Zatanem půjdu nakupovat. Aksuardugal! My will does not bend. Doufejme, že nebude mít choutky a nebude útočit někam, kam nemá. Počet zajatů pobyt... Hele, tohle to potřebuju. Vládnutí plus dvě všechny provincie, to je ty vole něco, co se neodmítá. S tím vládnutím momentálně máme trochu problémy. Nicméně oddanosti máme pořád málo, takže do té věže ani líst nebudu. Tady momentálně nic stavět taky nebudu, protože to je jako, no, hold prostě nějakou dobu budeme muset stát a řešit úplně jiné věci. Tak, ale teď už bychom měli mít prachy na to, aby, ale oni už tam nejsou ty suroviny. Proč mi tam teďkom nabízejí najednou tu pracovní sílu? Hele, tady můžu. Tady jsou suroviny. Takže je vyšlo je přímo do toho černého krangu. Tam je totiž momentálně, počkej ty, ale tady je všude červená, ty vole, tam, Jsem zvědavý, jestli my se tam vůbec dostanem. Jestli nás náhodou někdo cestou nesejme. No, doufejme, že ne a my jedeme zase do dalšího kola. No, vypadá to, že, momentálně jsme schopni tohle město nějakou dobu bránit. Nicméně potřebujeme ještě jeden tah, aby jsme začali generovat nějaký tu suroviny. Bez těch surovin to prostě nepůjde. Ale, ježiše, proč jsem, jo, já jsem v mínuse, protože jsem naverboval tu armádu. Což znamená, že já do té druhé armády nikoho nenaverbuju. Subjogetas! Přemýšlím, jestli bychom s tímhletím byli schopní porazit tu bránu. Když máme teď tyhle ty armády. No nic za let. Moje plány se zase mění, protože jsem absolutně nedomýšlel některé skutky. A já se teda vrátím. Nahážu k Zatanovi armádu, která by tam měla být. Tohle dáme nahoru. Každopádně chtěl bych si vzít ty nové jednotky. A... Určitě chci tohle. Jo, jenom že to nám nějak nevychází. To nám nějako nevychází. Tady jich máme momentálně 21 a tady jich mám, ok, tak já tam hodím. Jedině, že bych tam nechal jenom ty jedny plíživý, anebo tam nebudu dávat žádný plíživý. A dodám tam ještě tyhle ty. No.
Myslím si, že za ta nová armáda je připravená na ten boj. Tato armáda už teda jako není nějak špatná, ale není ani nějak vyloženě dobrá. Nicméně tato armáda by byla měla být teda jako schopná až. Takže my ale se podíváme co, ale my už máme ten výzkum. To bylo rychlý. Diplomatické vztahy plus 20 s válečníkama chaosem, ok, to chci. Potřebujeme uklidnit tam ty chaosáky jedny, protože to jinak jako dopadne blbě. Co se týká pekelný výhně, my máme výzbroj na to, aby jsme něco vylepšili. No, jenomže my bychom chtěli vylepšovat tohle, že jo? A nebo tyhle, sice je teda zatím nemáme, a nebo, počkej, kentaury můžeme vylepšit, že jo? Ty budeme používat tak jako tak. Takže si vylepšíme kentaury a... Tyba, ten příjem, to je v prčicích. Každopádně ve výhni, co? Co nám to... Jo, manufaktura. V manufaktuře nám to něco... Jo, my si můžeme vylepšit střelce. To by vůbec nebylo špatný. Co se týká kentaurů... No, ok, to teď momentálně vyloženě nepotřebuju. Takže to máme vylepšený a... Chodit nikam v plánu nemáme, co je tohle? Pokud si nebudeš moc dovolit udržovací náklady, vylepšení pekelné výhně, v příštím kole o ně přijdeš, cože? Tak já to budu muset dát pryč. Ale tohle, jelikož tam ještě není nasazený, tak to pryč dát nejde, koukám. No... Himmel Hergot. No, jdeme do dalšího kola. Událost konvoje. Vypadá to, že... můžeme bojovat. Počkej, co tady? Ať si vezmou koho, kdo je na... Co? Vyhni se bitvě a prodluž si čas na cestě. A nebo je po... Počkej, já si myslím, že tohle bychom měli bej v pohodě schopný vybojovat. Já bych do nich šel. Možná nám ta bitva přinese nějaký ten peníz navíc. Tak, jdem na to. No, koukám, to je co? To je nějaká... to je nějaká poušť, nebo je to, to sníh, nebo... A rostou tady stromy? Zvláštní místo, nicméně... kde oni jsou? Když nevidím, kde s nima mám bojovat, tak jak s nima mám bojovat? Nicméně, co my tady máme vlastně za jednotky? Hele, my tady máme nějaký ogří jednotky s velkýma palicema. Což je docela úctyhodný. Pak tady máme naše trpajzlíky, které jsou docela jako obrněný. Ty by mohly zvládnout tu první linii úplně v pohodě udržet. Nicméně si je dám trochu jako jiným způsobem. Máme tady hydru, podle mě temných elfů. Dopadně ty vole tam proč má hlavy jako zergové? No nic, ale tohle asi jako není třeba řešit. Hlavně já vůbec nevím, odkud oni jako přijdou. Jo, oni jsou přímo proti nám. A spíš mě zajímá, jestli ty naše střelci teďkom budou schopný střílet, nebo je musím dát na bok. Já je radši dám na bok, ať vím ty vole, že ta střelba nepřijde vníveč. Každopádně mají tam troje kopytníky, se kterými by si snad naše jednotky měly hravě poradit. A ty ogrové mají výhodu proti velkým. To znamená, oni mají nějaký velký? Nemají. Oni jediný, co mají, tak jsou tady ty jejich vlci. Nebo prasata, koukám, to jsou nějaký prasata, ty vole. To, ok, dobře. Ale s těma kopytníkama nevím, jestli by si byli schopni poradit, jestli oni se považují za velký nebo ne. Nicméně, jako já nebudu čekat na to, než oni se připlížejí, já prostě tam na ně vlítnu. A střelci by mohli tohleto už masírovat teda, jako podle mě. Zmasit je. A ty vole, ty dávaj bomby.
OK, tyhle ty střelci jsou teda jako dobrý, dobrý power. A teď by bylo fajn, kdyby nám byli schopni jako pomoct těmahle jednotkama, jenomže oni přes ně podle mě střílet vůbec nebudou. Ale vypadá to, že tahle bitva by měla být teda jako rychlá a chirurgicky přesná. Nicméně ty jejich kopytníci se nějak držej. Ale, kam vy se vracíte? No, nicméně vypadá to, že ty střelci prostě střílet nebudou. Přes ty naše jednotky. Tady už jim to zdrhá. Vypadá to, že Hydra nebyla schopná je zastavit. Konečně mám pocit v téhle bitvě, že jsem schopný něco províst. Už je tady jenom ten jejich hrdina, který z poslední vůle ještě drží. Nebo spíš šlechtic. To je krasavec, ty vole. To je krasavec. Ale trpaslíci do něj neohroženě bušej. Ale bylo by fajn, kdyby ho už jako vymazali. No, konečně. Tak to vypadá, že ogří napadávači, nebo spíš přepadávači, dostali po hubě, což je fajn. My jsme z toho získali nějakých 658 a my si vezmeme ještě nějakých 270 navíc, což by nám mohlo trochu pomoct. Nicméně už máme další kolo, to bylo rychlý. Takže my se teď ale musíme podívat. Máme jednu budovu, ne? Ne, nemáme. My to ještě nemáme dodělaný. A já myslel, že jo. Jo, počkej, tady. Tady my můžeme postavit důl, který nám bude konečně generovat nějaký suroviny. Problém je, že my jsme momentálně jako v patu. My se odsaď nemůžeme hnout kvůli těm katajcům prašivým. Ale zároveň by se potřebovali získat tohle město zpátky. A tahle armáda si nejsem jistá, jestli by to zvládla. Ona by ta armáda možná potřebovala ještě nějaký jednotky navíc. Oni by stačili, kdyby měli ještě nějaký střelce. Což já pravděpodobně ale udělám to, že já tady nechám tady Zatana. Nejlepší by bylo, kdyby z toho města zasraného nebo z těch hradeb, kdyby z nich vylezli a já tím Zatanem mohl seřezat. Nicméně s touhletou armádou já prostě poběžím sem. Nakoupím si, já nevím, dvoje, troje střelce. A pak půjdu získat tohle město zpátky a zkusím s těma ograma uzavřít mír. No a ten Zatan tady prostě bude tvrdnout. Ten Zatan tady bude prostě tvrdnout do té doby, dokud nebude prostě situace klidná tady. Což teda nevím, jestli se vůbec někdy stane. No, nicméně... My sice máme výheň, ale nemáme absolutně žádnou výzbroj. Což znamená, že teď momentálně jako jsme stejně k ničemu. My jsme vlastně minulý kolo zrušili... Těm jednotkám to vylepšení, protože na to prostě nemáme. A budeme se modlit, aby to v příštím kole bylo lepší, no. Tak jdem dál. Nová mise. Poraz v bitvě armádu tohoto šlechtice. No, já bych jako hrozně rád. Já bych hrozně rád tuhle armádu pokořil. Jenomže ona pravděpodobně jako nevyleze z toho města, že jo. A jelikož z toho města nevyleze, tak jako co mám dělat? Jo, počkat, mi ale ty střelce momentálně nemůžeme verbovat. Protože my jsme tady přišli o to město, kde jsme ty jednotky měli... Ježiši Kriste. Což znamená, že... Já bych musel do téhle provincie. Já a ježiš, my nemáme prachy.
A na to, aby jsme udělali příjem, tak potřebujeme... Ježišmarja. Boha jeho. Ardugaltak. Každopádně, co mají v tomhle městě, by mě zajímalo. Zísorm. Sumazano. To mám opravdu naverbovat tyhle ty casual jednotky jenom proto, abych dobil to město zpátky. Což by stejně mohl být docela solidní problém. Ale ono mi asi nic jiného nezbývá. A nebo by bysme nemohli, vlastně my nemáme prachy ani na to. Ty vole, no já jsem ty vole úplně výříkovo vidění. My prostě musíme naverbovat tyhle ty casual jednotky, aby jsme dobili zpátky tohle město. A pak s těma ograma konečně uzavřeli ten mír, nebo já se z toho zvencnu tady. Zatán ten prostě bude sedět a pochybuju, že oni vylezou z města. Ty by vylezli v jediném případě. A to v takovým, že bych z tohohle města odešel. No, obětovat tohle město a abych ho chytil, toho velkokatajce. A pak to vystavil znova, jenomže on může naverbovat tu armádu znova, že jo? A znova mě bude prudit. Úzda na Azatergi. A touhle armádou já prostě nejsem schopný zničit tohle a ještě zároveň to město. No. Jo, máme sice konvoj, ale nemůžeme ho poslat, protože nemáme prachy, nemáme výzbroj, nemáme nic, čím bysme ten konvoj zaplatili, což znamená, že my prostě jedeme dál. No jasně, vyhlašte mi válku všichni. Začínám mít zase pocit, že jsem prostě uzavřený a nemám prostě nic, co bych mohl udělat. Nejsem schopný se dostat do fáze, kdy bych mohl postupovat vpřed. A co to tady? Náš konvoj může získat novou jednotku. Dvakrát hobgoblinní hrdlořezové. Což teda asi uděláme. Doplňovat vojsko nepotřebujem. Že my si vezmeme ty hrdlořezy. A co je tohle? Jo, co? Na 10 kol. Pasivní schopnost, posílení obrana. Velení plus 25 vliv. OK, vezmeme si sílu vojsk, protože my budeme potřebovat tuhletou armádou. My budeme potřebovat touhletou armádou prostě zničit tohle, nebo se zabrat zpátky tohle město. A když na to koukám, tak tam jsou celkem casual jednotky, to bychom jako mohli dát. My jsme měli... Jo, jenomže my nemáme prachy už ani na to... To se zvýšil příjem. No, snad to město budeme schopni získat. A já v podstatě nevím, co s nima, jako já budu muset očividně obětovat to město nebo co. Jo, nám se zvýšil příjem kvůli těm surovinám. Ale na to, aby jsme my tady udělali tu suroviny, tak pořád na to nemáme prachy. Uvidíme, no, snad postupem času ty peníze získáme. Získáme zpátky naše dědictví. Konvoj nemůžeme vyslat, nemáme nic, co bychom mohli postrádat. Každopádně už zase nemáme suroviny. Už zase jdeme do mínusu, já se z toho zvencnu. Stoupenci Hashuta jsou zničený. Nicméně ty vole to byly naši chaosácký trpaslíci, kteří měli teda jako docela dost tady vlivu, ne? No jasně, stoupenci Hashuta. Ty tady toho mají docela dost.
Nicméně my už máme konečně zase nějaký vliv, takže bychom mohli něco pořídit. Vyvolat jednotku. Vyvolat jednotku z ohně... O počkej, to jsou Gdary, jo? To by možná nemuselo být vůbec špatný, ale... Bombardování, no to asi jako momentálně, nevím co to dělá to bombardování. Způsobuje mírnější zranění kouzlem a ohněm. Slabší proti mnohým jednotkám, jo, takže to bude dobrý na to, tak to nechci. Malé, dopředu se pohybující polopůsobnosti. Vyniká proti zbroji. Doba výstavby pro všechny budovy, fakt? Zisk vlivu. Ale mně by se líbilo tohle do toho boje. Že bychom si vyvolali ty Gdary, nebo Gdaje. Okej. Okay. Tohle beru. To by se nám mohlo hodit v tomhletom boji. Nicméně, koukám, že nám bude trvat ještě jedno kolo, než se k tomu dostaneme. A co tady? Příkaz zvýšení kvót plus 5% k produkci výzbroje. Příkaz zvýšení kvót plus 5% k příjmům budov rafinerii, ok. Vojenská doktrína plus 1 ke zkušenostem při naverbování. Ok, to je docela fajn. No a tady my jako momentálně, hele, výzbroj máme. Že bychom zkusili v té manufaktuře zase trochu boostnout ty naše pěchotní jednotky. Umožňuje trhající útoky. To je sice fajn, ale my, když to vezmu, tak za jednu jednotku nám to bude brát 12. A my jich máme asi 7 nebo 8. Asi nejsem jistý, jestli to budeme schopni financovat. Náklady na, no jasně. Jartan udial prodný. No jako vypadá to, že budeme schopní, ale budeme ty vole minus 15, jo. Sabarartun! Já chci, aby vylezli ven, Krucinál. Jenomže já se nemůžu zbavit tohohle města, protože to nám dává jako jediný suroviny. Mlergot, ty vole, to je zase bída. Tak jdeme dál. Plán zkázy nás momentálně vůbec nezajímá, to je něco, co jde úplně mimo nás. Pro nás je teď důležitý sebrat si tohle město zpátky. Potřebujeme tady založit základnu. Takže potřebujeme... Konvoj je kompletní, ok. Každopádně my tohle potřebujeme z toho důvodu, aby jsme zvýšili příjem a suroviny, protože jinak se nepohneme z místa. A tady máme ještě nějakýho šuldu. A popravdě... Ty vole. Only one I listen to is me. No one tells a tyrant what to do. Tohle teda jako není vůbec dobrý, nicméně jako mohli bychom zkusit s nima uzavřít mír. Tyrant, the slavers are gonna get enslaved. There's a run. Co? Oni s náma přijmou ty vole vojenský přístup, co? Nicméně možná nasereme trochu tak zase tyhle ty, protože s nima uzavřeme. Oh, bože. Ok, dokonce jsme z toho míru vyždímali i nějaký prachy. Což je docela dobrý. Nicméně nám teď nehrozí, cože? Poklady Černého kragu. Přidána jednotka... Co? Pověření tvého konvoje si pochod do Kragdz užili. Černý krak je město, v němž kdysi přežili... Oni již kdysi přišli zbabělí předchůdci západních trpaslíků. A nyní je symbolem slabosti... OK. Dvary Tagi.
Nejen to je, ale není zbrojem početný základem vracajícího se konvoje, totiž nachází také magický projev dobré vůle, takže my jsme získali obra a k tomu jsme ještě získali ty vole zrcadlový štít. No dobrá, dobrá. To se mi docela líbí. Máme už nějaký příjem, máme momentálně peníze, musíme do prkínka se konečně dostat k tomu, aby jsme získali taky nějaký ty suroviny. Což znamená, že tady se nám dělá výzbroj a tady máme zvýšenou produkci. Počkej, ale tady je teda v tom případě továrna. Jo, počkej, tady. Krucinál. Tomhle! Já hlavně momentálně tady asi rozpustím některé jednotky, aby se nám ten příjem ještě zvýšil. A my mohli nakupovat, protože já tady teď momentálně v tomhle městě musím koupit, aby se nám sbíraly suroviny. A tohle teď prdím. A tady my konečně můžeme začít generovat příjem. Což je teda jako fajn, přijde mi, že se pomalu zase dostáváme zpátky na koně. Což by bylo fajn, já jenom nechci, aby jsem nasral tyhle. Každopádně, ok, situace se zlepšuje. Což je skvělý. Každopádně odsuzujou to, že jsme s nima uzavřeli mír, ale já teď jako fakt nepotřebuju bojovat na dvou frontách. Já se potřebuju hlavně zbavit tady těch katajců. A popravdě vůbec nevím, jak to udělám, protože oni budou očividně sedět v tom městě pořád do kolečka. No nic, ale my se vydáme do dalšího... Jo, do dalšího kola. Nicméně máme celou provincii, počkej, ale tady by bylo fajn... Tady musíme dát to vládnutí, protože my s tím vládnutím fakt jsme jako na štýru, no. Máme nový kolo, získali jsme novou vlastnost vládnutí v provincii, ve kterým stojí ten náš šlechtic. Nicméně ty vole, já vůbec nevím, co mám dělat s tím letím. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Nicméně my ale nemáme teď suroviny. Protože jsme zase v... Ok, tady se nám za chvilku budou těžit suroviny. A tady my potřebujeme suroviny, ne, potřebujeme peníze. Takže my tady musíme ušetřit prachy, aby jsme tady mohli těžit taky. A nevím, jestli s touhle armádou. Nevím, že my ani s těma dvěma armádama nejsme schopni tohle město sundat. A já si v podstatě momentálně nemůžu dovolit přijít o tohle město kvůli těm surovinám. Takže my tady budeme sedět jak dvě pecky a budeme tady sedět tak dlouho, dokud já prostě nevybavím ještě jednu armádu, která bude schopná potom společně jako zničit tuhle tu bránu. No dobře, no. Každopádně dámy a pánové, tady, ale už to s váma ukončím. Rád vás uvidím i příště, pokud vás tenhle díl bavil, což teda jsem hodně přemýšlel, hodně jsem stál a nic nedělal, takže nevím, jestli vás tohle bavilo, protože akční to úplně nebylo. Ale rád vás každopádně uvidím příště zase u dalších akčních dílů. Takže mějte se fajn, hejdup a bye bye.